Jestli to je tenhle quest, tak ten hned udělat, protože to je úplně jako muzí. Svobodný kalich. Ve svobodným přístavu. Wow, kde? Vůbec nevím. Umím kouzlo, neznám. Nemám městskou bránu. Oh my god. No nic, tak se nám dopravím takhle, no. Tady to je jediný snad dungeon, který, v kterém nic není questovýho. Jak každý dungeon má prostě... Je v tom něco schovaný, nějaký questový předmět, item, cokoliv. Takže... Tak... Mapku... Kde tady mohl by posvát několik? Hledat tady! No, je to ono... Severovýchod, jestli říkal. Nebo severozápad. Na jejich ostrovním... Aha... Východně... No, tak já nevím. Nimi se ti zátočet pašeráku. Takže vezměte mnichům z jejich ostrovního chrámu východně osvobodenou sumu. A vrťte ho do chrámu s tom lesu. Já možná vím, ale jsem tam. Je to takový dungeon, když si poprvé zabojujeme s takovým velkým hovádem, kterýho si pak užijeme jakože dost. To musím... Ani jedno nechci, vy chujové. Ježiši, to tak miluju. Dvakrát mě nevezvou kam chci, pak je promiňte, přijďte jindy, pak stejně nechci kam chci a pak teprv, jo. A... Ježiši, svobodný přístav, prober se. Tak jako se... Ježiši, co? Tak to už. Tak jakože ale lol. Zkoušíš, blbe? Ještě někdo? Já vás nevidím. Možná, že pod tím zasekli, o co? A, nikdo to neříkal. Ježiši, mágové, takový to primitivní studio mě přepanují, ty vole. Ne! No. No, no. No. Mám hezký hrobeček, pěkný. No, stejně. Oh shit, ne, oh, alt, tap. Opět, zase, omg, ne, shit. Prosím, nespadni. Oh, nice, funguje. Takže, zahatíme si... Oživit tohle idiota, který chcípl. Oh, ani nevím, koho tam mám. Teďka mi vůbec nenapadá, co tam je za ksicht. Tenhle chuj. Ne, prosím, už ne. Jo, konečně. Konečně. Tak. Tak ještě musím doletět tam, kam potřebuji.
Konečně jsem se sem dostal, nice. Tady je něco, tak já tam je jedna ženská unesena. A zatím nepotřebuju. To je plno divé chuju, hele truhla. Got it. Nice. Lotru. Pober penízky. Tam penízky. Nechci, jdi. Zdraví prodám. Uš. A letíme dál. No, tak tam zrovna. Tam je druhá loďka. A tak myslím, že ono. Yep. Kdyby toho luku by to chtělo víckrát, protože jsou se snad po každý strefím a dávám s ním damage go 40, když to normálně dávám 10. Tady v tom chrámu se pokud možno healovat nebudu, protože by mě to zhoršilo reputaci, jak když mám andělskou, ty vole. Tak tu si rozhodně nebudu kazit, takže. Požehnání. Koukám, tak hrdinství nemám. Moc zakouzlím, když nevím, co to dělá. Zakouknu. Zvyšuje sílu a obratnost o 10, no chápu. Rychlost, klidně. Vůbec nezačarovám to. Rychlost o 10 bodů. Super takový kozak k ničemu tohleto. A nic, takže. Save. A nemám nic. Kde? Na začátku jsou mnichové. A tak si nechci řešit a ty jdu si hezky na blízko. Ty mě zazdrhl. Tak a se sklon sem. A oni se sem budou postupně chodit. Já jsem přišlo. A konečně z toho nivou dalo nějaký dýmič. To si teďka mohlo vzít jako dvojsmysl. Ohnivé koule. Ne, ale já mám balls of steel. I got balls of steel, got it? Někdo se failovně pokusil o ledovou smršť, ale tady bude mistr. Dva dokonce, jo. A ještě tam je zasvícenec, jo. Tak to uděláme takhle. No a kde je to? Není jediný, ne, mistr tam nahoře, tam jsou dva, ne? Tam ještě. Dva tam jsou. Tak, amulet, jo. Jakože nebrný neberu. Neberu. Tak, teďka rozhodně nebudu chodit touhle cestou. Nebudu. Uvidíte proč, na to se budu muset vyspat. Prostě. Tak tady ještě poslední. Protože to je jakoby tajná místnost, ale tajné místnosti většinou bývají prostě jenom kde je loot, prostě totálního, no mám ten kalich, je to on? Poslaný kalich, je to on, pol? Co to kurva? Ber to. Tak. Got it. Tak to. Got him. Ganum, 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 ganum.
Tak. Jo, ten to má jako esko. Všichni nás tu ohýluj. Sobě odstranit slabost a uvidíte proč. Ano. Král Minotauru. Úplně hejtuju ho. Má totiž... Hej, on se tam možná zasekl tu truhu. Jo. Pro tohle ho nesnáším. Že mám to kouzlo, co říká, daj. Vidíte, to je úplně hnusný kouzlo. Úplně hnusný, že se ještě může dávat na dálku. No, zafail to kouzlo. A jako kam tak faili. No ještě ani se mu to nepodařilo. No ale jak se mu to podaří, tak už to bude pozdě, protože mě dá určitě tohodle. A nebo healera. No tak to docela jde. Říkal jsem to teda mnohem horší. Vždycky mě dával úplně. Že jak mě to jednou dal to kouzlo, tak mě ho dalo, tak to v pohodě. Ještě, že se tam seklo tu bednu. Děkuji ti, 3DO, za bugy ve hře, sekání se za bednama. Miluju ho. Tak se berem sekera. Lol, nice. Takovou sekeru schytan hned oni. Ty neumíš sekery? Ty taky ne. Taky ne, já tobě už pochybu. Ne. Jen prohledat truhly, ne? A tím bych to asi ukončil, nebo ještě donesu ten kalich a to bude všechno. Tím bych se... O, Ganem. Ganem. Putis. Damn, high koulaj, putis. Úplně nejlepší video. Platová zbroj, Berto. Ty máš už? Máš, chuji. Berto. Takže oranž, červená, to je stivá. Já si to furt pamatuju prostě. Čtyřicová... Dostaneš červená. Pak je tady. Oranžová, to je myslím intelekt. 14, to potřebuje jen kouzelnic. Oh, to má hodně. Takže ty. Ty pitliky. Máme prázdný vak. Prázdný sud, prázdný žlutá, to je... To nevím, teď, že by to byla. Přesnost? Dobře, přesnost. Oh, nice. Fialová je rychlost. Jsi pomalá. Prázdný sud. Já ty vaky nemá vůbec smysl prohrávat, tam jsou většinou takový blbosti, no. Fialová zase rychlost, ty seš pomalá. Prázdný sud žlutá. Ty potřebuješ přesnost, tak. Poberu peníze, nebudu ani ty věci tak brát, garim. Trapná sekírka, penízky. No víte, a to jsem sem šel s 300, ty vole. Tak. Kde nás čeká cesta do svobodného přístavu, kde odevzdáme kalíšek a asi to řekneme zase tomu chujovi. Takže já se zase loďkou. Promiňte před Tindy, klasika. Máme naštěstí druhá loď. Ty mě doufám nezradí. Promiňte před Tindy, aha. Aha, Tak jo, v pohodě, nic jsem neřekl, sorry. Tak. Ale, teď už. Ale, closed. O ty věci. Ježišmara, odsuď. By mě to svezlo na tu druhou loď, která je tamhle. A chci za to 100, ty vole. Už bych si to radši přeplaval, tyhle. Vyšlo by to líp. No to určitě bude zase k té druhé lodi, ne? No, pravý entertainy. Ej, já nesnáším ty spoje.
Ono to je jenom fist, aspoň že tak. O to půjčeš tam rychle. Do toho na Iron Fistu. O, zkusíme se mi to tam rovnou. Tak nic jsem neřekl. Ještě zkusím koníky. Nice. A to viděl prostě, Tak a teď. Jo. Pojď kámo. Nestřílej po mně. A kde je ten chrám? Kde? Tamhle. Tamhle je chrámík. Pojď. Tak. Tak. Už ho nemám, ano, už jsem ho tam dal. Ale zase musím jít k tomu chujovi mu to říct za chvíli. Když by tam byl nějaké lepší spojené jenom koně. No, rovno mě tam vezme. Nice, děkuju ti moc. Děkuju ti strašně. Protože vážně bych neměl nervy na to. Tady zase, promiňte před týdny, promiňte, problém officer, come here later. Jebu to. Takže, proletíme zase nad horama, je tu nějaká čarodějnice, není, tady je ta vochechule jenom, ne, je tam čarodějnice. No doufám, jo, není. Tak poletíme hezky dolů. Tak něco bychom musel dodržet svůj slib a použít vás. Povyšuji všechny kněze na velkněze a všechny čestné kněze na čestné velkněze. Takže, wow, těch bodů mám. Do čeho to mám dát? Nevím, teďka to nějakou moje bodu. Takže, já se s vámi rozlučím. Kdy hodím save. Čus. Ký jsou druzí? Let's continue. Ok, tady jsme skončili. Hezky v říjnu. Wow, tak to je hnus. Ne jako hnus, ale úplně totální nezvyk. Cítněte vidivky. No nic. Ježiši, co je moment. A no, omlouvám se, segra taky musí být se můj. Ještě jak debil, budu psát na dveře nevstupovat, jak největší idiot, ty vole. Už to není možný. Lezuji snad do pokoje. No nic, home, spadnem dolů. Tady jsem nikdy nekoumal, tady ten. Vypadá celá luxusně. Fajn, co se těším, až Might & Magic 6 dohraju, ty jo. Protože ten konec je docela epický, jako abych řekl pravdu. Hlavně vůbec nechápu, proč oni vždycky do toho Might & Magicu zamíchají sci-fi. Prostě uvidíte, co tím myslím ke konci, kdo to nehrál. Prostě vždycky toho zamíchají prostě nějaký sci-fi konec a to nevím o jedničku, jak končí, tu si nepamatuju. A jak končí třeba... Ježíš, no skvělý. Jak končí třeba osmička, taky sci-fi. Prostě je tam nějaká čarodejnice. Řeknu takhle, nikdy jsem tomu nevěřil, ale risk je zisk. Už. No, jako bych to nečekal. Jako bych to hlavně neříkal. A zase. Máš to kouzlo? Uzdrav. Hovno máš. Tak se ještě no protíme, no? Zpátky. Ježiši, kolik tady je. Máme. Takže home, padáme,
držky, ta ženská, lol, jak přejet. Okej, tak finally there. Tak jenom to healovat. Já jsem si kouknul na mapku. Tady někde to je. Takže teďka se otočím doprava. Page up. Ježiš, page up. Shift altime. Tady to je ono. Akorát, že ještě vyzabije tyhle ty dementy. Co to tady je? Ježiši. Jde do háje to. Než bych vyzabil. Tohle jsou borky. Tyhle se dobře zabíjí. Hunové. Hunský voják, který má tróna. Tak tady. Jak si pak už jdem dál, takže ty na ty neváže, že ty nemám na hodu. Nějaká kašna. Tak se napijem. Co to je? Třída zbroje dočasně. Ty vole. A to jste přehnali. OK. Řekněme to takhle. Nějaký quest a demo udělat rychle. Vyplnil z demo, vedete se kolku wordu, zdíky za čadu kodu pro činatí, řezky za mnou. Já si zjistil prvnosti věc, co jen čapky klíči tračí běžím. Měli to zvracení artefakt prvnosti dragonů, měci co zvuky. Tak já zkusím na ty démony, jo. No, vy jste neřekli, vy chlapci a děvčata. To mi přistav 5 dní. To celou cestu čuměli do země, nebo co? Neřešit. Tak letíme. A letíme takhle sem. Wow. Nechápali jste ani kam jste se otáčel, na čem chodil, že? Nechápali jste se vůbec jste nechápali, vůbec. Počkáme, tady vlastně jsou dvoje, ty. A tam vozí ty právě druzí, takže. O, já si rovnou připadám jak čeština. Když řeknu druzí místo druhý. No ty družší. Z toho jsem chcípl. No a hnedka mi tam bere. Kámo, síborec. Já myslím telu. Haha. Finest armor in the land. There's no room for this. There's no room. Come back. Tak. Promiňte, jedl jsem nutil, jak jsem nechtěl mluvit. S plnou pusou se přeci nemluví. Mrk, mrk. Jděte všichni do háje. OK, vím, že to je falešné, ale... Tak jdem! Hello, boys! Bauf démon. Zkoušíš? Takže... No, budeme rozhodně utočit vším možným, jen ne. 39 damage, úplně za hovno. To nic, to nepůsobí. Nevím, proč jsem zkoušel. A zranil. Jasně, 39. Opět. Ani oprdele, chuj. A ty taky. Nejlepší by bylo, kdyby je všechny předeběh ten chuj. No, tady je. Tak jdem jenom do tebe, kámo.
než ho někdo předběhne. Jožiš, to je debil. A furt ho můžu mlátit do ruky. To už je mrtvá? Jako rychle, ne? Jožiš, Maria. Jo, tady ještě vidět ruka. Ale... Tak. Uzdrav ty chují. Takže zranili jsme ho sotva do půlky. Uf. Takže... Yes, zasáhl jsem ho. Počkat, tady je mučová hlava, to se bude strefovat lépe. Chtělo to hrdinství, počkat, nemá někdo nějaký svitek aspoň? Peříčko, jedem, bože, mrtvé šťastný den bohu, no, den bohu. Den smd. Čerlo přijímá letání, bože mrtvé, kamenný výbuch, hrčí rotek. Boom, aj. Tak jo, tak pojď ty chuj. No, hned mu hituju víc. Takže ty jsi zase mrtvá, okej. No, lehneš, chuj. Chápeš? Chápeš to? Ty lehneš. No, ty jste tři, neumí co zabít nějakého červeného debila? Ne, oni se nestrefí. Ona mu čouhá kebule a oni se nestrefí. Jesus. Jestli ho dám, tak to bude vážně od koule. Tak. A vážně, že jsem o ty koule přišel, jak tak koukám. Takže znovu. A tentokrát. Už rovnou se dnem bohu. No. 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 Tak vyjdem. Ne, ti tam vlezeš, jo? Já vím, co zkusím. Já zkusím postupně vyzabět a... Uh-oh, no, ještě že vzali... To je... Jo, dobře ty kámo, dobře. Tak teď jsi naběhl do prdele. Tak, a jsi v prdele, teď jsi v řidi. Jsi můj hajzle, chápeš? Jsi můj... Už lehneš, ať se ti líbí. Ta tvoje lépka, co tam máš na koze. No a tady je zase mrtvá. Opuštěná. Než je tam vlezeš ty třeba, jo? Chápeš? Ty tam nesmíš. Uf, démon, to je nějaký už jméno. Ty jsi furt jel nějaký potěr, chuj. Potíráš tu chuje něčím. Něčím kluským. Něčím prostě, tady patlaš chuje. A dnesky tě zrníme. Ještě jednou to risknu, na jedno kolo. No jo, no, risknu. Oh shit, oh shit. No, radši už žiju, ty kurva. Tak. Ty zadávej tohle, 35 bodů, nice, nice. Ale, jste se nějak rozdělili. Jeden bod, nice. 20, 26. Hej, ten už teďka musí chcípnout, prosím, neser mě. Co ty troubíš, chují? Nějaký kamion pojebáme. Oh, tak, 22. Hej, ty musíš lehnout, hajzle, musíš. Ne, že budeš zdrhat. Tím bys mě fakt nasral. Takže přečtem si rovnou tu zprávu, co pak tam píšou. Orba, zase krystal, který si byl, není přesně ten, který jsme očekávali, ale každopádně určení jeho použití.
Ovšem pár kleriků a vykryštál proskoumali a pak se rozhodli, co dál. Očekávají se během pár dní. Očekávají, že během pár týdnů. OK. Našli nějaký krystal. Crystal of Midland. On se hrál Dark Messiah. Přímo před stáje. BOOM! A oni to přijďte jindy. Takže, se ty spínkami? Ježiš. Jsem se lekl, až nezměkl. No tak, to je úplně nejlepší tohle. Se mi udělá, ale že váží srandu. A to, že hodně velkou. Ani do prdele! Tam je ještě mák. Tak je taky do prdele. Tak aspoň probere ten... Uzdravit tak. Uděláme to takhle. Tak si chvilku zabojujem, no. Mě to vadit nebude. 82 zranění, to je nice. Kolik ty? 2, 1? Nic. Rovnou! Víte, co bych mohl? Podniknout takovou menší výpravičku. Look Expert, všechno dobré, fajn. Jdem si udělat výpravu na Mr. Luku. Tak. Aj ne. Mr. Luku střelby. Co? Nesplníte to? 8 úroveň, no. 8 úroveň. Mé učení je zadarmo, ale musíte být zkušení 8 úroveň a samozřejmě být bojový mágové. Lol. Ale jakože lol. Bojový mák. Lučišník. Jak se z něj může stát bojový mák, řekni. Co to je kurva za výmysl? Co se za něj zblafuje? Co to zkouší? Tady ten není ani expert. To kurva. What the f... No nic, tak nebudem se zkoušet, ale... Lol, jako co? Who is this way? Let's get out of here. Go. Back. Oh, ahoj chuj. Máme ještě další chuj. Já si odpočinu na věžu. Tak a vyspíme se. Aj můžeme, já mám to dovolím, můžeme ještě tu vyspat, chápete? Vy to jenom nevíte. Chápete? Vy to prostě nechápete. Se prostě úplně totálně vypařvaný. Lidišky, které nepochopí ani šrandu, nepochopí ani prostě nic, že? Prostě vám jsou všechny, to je prostě málo, že? Prostě nemůžete se vyspat na you are dead. Nemůžete se vyspat na věži jste, no? Máte zavratí, no já nevím, co rozdíte spačáky, no? A je to cajk, ale úplně cajk. No, ale vidíte, co to bylo, nic. Všemo se jí, že dá nějaké pojebané, já vás můžu jebat, úplně všechny, klidně, dopadávat. Mě to problém dělá, jako. Oh my god. Peříčko. Uíí. Running for urgently. Oh, thanks. Macha, jsou za mnou minotaurové, možná ti budu dělat se tou problémy. No, jak vidím, tak ne. Takže. Takže, co jsem to? Jo, teďka musím zajít za tím chujem, no spíš zaletíme za tím chujem. Uj. By the way, teďka jste možná viděli mé video Putis Remix. Úplná chujovina, ale když se člověk nudí, tak je to vážit, že docela plavné. Na to, že jsem se hodně nudil, tak je to docela dobrý výsledek z toho, vůbec jsem nečekal,
Něco takového vyplodím já. A dobrý. A kukla. No nám prostě si s tím nějaká skvělá. Můžeme k tomu, abychom mohli na těho blíze zautočit, a když je jich tábor zničen, můžem... Jo, tábor zničen, jenom jeden, tyjo, kdybych je měl zničit všechny, můžeme napadnout tam. Mě to nečekají, máme, máte plnou, mohou podporu v rady, doufám, že na ten krok konečně něco udělá. Možná hovno. No nic, tak zase jsme splnili nějaký quest. Takže já se s vámi loučím. Safe. A zvrte, soudruzi.